Dneska si uděláme frankfurtskou, moji mistrkyni nejoblíbenější polívku. Budeme k tomu potřebovat máslo, 3 párky, brambora, sůl a smetana. Tak teď si nakrájíme párky na kolečka, klidně si to udělejte na čtverečky, je mi to jedno, já to mám rád s kolečkama. Tak jsem si oškrábal zemáček a teď ho nakrájíme. Tak rozehřeme si hrnec na 8. Dáme si tam párky a máslo. A začneme to míchat, ať se nám to nepřipálí. To už jsou osmažené a teď tam dáme papriku. Zamícháme to. A teď tam přidáme vodu. Dáme tam lžičku soli a teď tam dáme zemáčky a necháme to vařit, než dokud zemáčky nezměknou. Zemáčky nám už směkly, tak to můžeme zahustit líškou. Zamícháme to. A teď tam dáme smetanu. A už můžeme servírovat, už je to hotové. Tak, a už můžeme servírovat. Dáme si na talířek. Tak a ozdobíme to petrželkou. Tak a jestli se vám recept líbil, tak mě nezapomeň sledovat. Děkuju.